Ahoj děti. Na straně nadepsané v 2 pokračujeme třetím cvičením. Toto cvičení jste v předešlých lekcích už zvládali, proto vás poprosím, abyste vyřešili cvičení samostatně. Přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce. šla rychle, takže první, co jste udělali, abyste věděli, co máte dělat. Přečetli jste si zadání, přečti a napiš. Tak a já jsem sliboval řešení. Takže tady přečetli jste si nabídku K, vyberali vybrali jste fi L a slovo jste postupně napsali F, I, L, E. Dlouhé. Mhm. Další. Fí, ky, chy. Fí, ky. F, I, k, I. Po F měké, dlouhé a po K tvrdé, I. Ha, fer, da. Fer, da. F, R, D, A asi mravenec. Poslední. Lí, fou, ká. Fou, ká. F, o, k, a. Dlouhé a. A tady dvojky tíčka. O. Máte? Výborně. Sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte. Fara. A skládejte po slabikách. Slabiky mě diktujte. Fa. Ra. Žirafa. Ži. Ra. Fa. Fouká. Poslouchám. Fouká. Hafa. fa, fatia, fazole, fa, zo, le, dofa, do, fa Fujara. Fu. Ja. Ra. Fičí. A já budu jenom skládat. A poslouchám. Fičí. Filé. filé. Finále. Finále. Výborně. Tak já si myslím, že skládání slov ze slabik a psaní slov, myslím si, že to vyšlo. Gratuluju a těším se na další cvičení.